Já jsem měl vlastně víc motivů, když jsem tu knížku psal. Jeden vlastně je úplně stejný jako u těch dvou knih předchozích. I když se vlastně té profesi věnuju 20 let a jsem v tom ponořen hodně, tak vlastně sám jsem překvapen, kolik toho zapomenu a jak rychle. A vždycky vlastně ty knížky tak trochu píšu pro sebe, abych si některé důležité momenty zapamatoval. A tady mi vlastně přišlo ještě důležitější dát to nějak do kontextu toho vývoje nejenom posledních, dejme tomu 30 let, ale od vzniku republiky navíc, jak všichni jistě víte, příští rok oslavíme 100 let od založení republiky, takže se to vlastně jakoby nabízí. A i z toho důvodu, že bych chtěl, aby bylo co slavit, tak jsem chtěl vrátit nějaká témata, debatu o hodnotách, vlastně, na kterých ten stát vznikl, do té dnešní debaty, kde podle mě vlastně se o tom nedebatuje vůbec. Takže jsem se snažil popsat tohleto, pak i nějaký vývoj opakování chyb, které si myslím, že děláme docela často, a snažil jsem se tam popsat způsob, ne většinou úplně šťastný, jak řešíme problematické chvíle nebo krizové situace. Takže to je takový jako pelme. A vlastně, co bych měl zmínit, vlastně, co bylo mým cílem, jako připomenout kromě těch hodnot i spoustu lidí, kteří o těch hodnotách nebo o té společnosti naprosto fantasticky psali. Česká společnost vlastně má obrovský klenot ve spoustě lidí, kteří za těch 100, ale vezměme to od Havlíčka Borovského, to znamená ještě déle, kteří tu společnost popsali, jaká by měla být podle nich, i právě to, kde děláme chyby. A když jsem si znova dělal ty rešerše a vracel jsem se k tomu, jak jsem si opravdu říkal, že jsme bohatá společnost, bohatá intelektuálně a že máme na čem stavět. Takže i to byla moje snaha tyto osobnosti trochu připomenout a vrátit do hry. Já se asi chytnu jedné věci a teď v žádném případě nechci tím podporovat, jak se někdy říká, že máme cosi jako české sebemrskačství. Někdo jiný zase říká, že naopak všem radíme a všechno víme nejlíp. Zmínil jste chyby, které děláme, rizika, kterých se dopouštíme. Kdybyste měl vybrat jednu? Asi největší podle mě je pořád představa, taková ta vlastně jakoby to dětský, co dělá vlastně každý dítě, že má pocit, že když si zavře oči nebo přikryje oči, takže není vidět. A já myslím, že my takhle přistupujeme k těm velkým problémům, že si řekneme, když se na to nebudeme dívat, nebo když si jako předtím zavřeme, tak se nás to nebude týkat. A vlastně celé jako 19. 20. století nás učilo, že to prostě nejde, že my musíme být při řešení těch problémů aktivní, protože většinou jsme jedni z prvních obětí těch problémů. A tohle je vlastně to, co říkal Masaryk, co i neustále jako opakoval při vytváření toho aktivního občanství, pokud zase to dával úkol nám všem a zároveň i pro ten stát, to znamená vytváření vlastně neustále prožitých spojenectví. On stále říkal, že vlastně, že smlouvy jsou k ničemu, že to nejpevnější je, když vytvoříte prostě přátelství, ať už s jednotlivými státníky jiných zemí, nebo vlastně mezi těmi národy, státy. A to si myslím, že je pořád úkol, kterému my se tak trochu vzpíráme. A i vy, jak jste zmiňoval, ty dva protipóly, oni jsou oba pravdivé. My na jednu stranu občas trpíme úplně nesmyslným sebemrskačstvím, ale zároveň přitom máme pocit, že kdyby nás svět poslouchal, tak by nebyly žádné problémy, protože my víme, jak na to. Obecně česká debata i české noviny jsou velice často plné rad, co má dělat Německo, co mají dělat Spojené státy, jak se měla chovat Velká Británie. A vlastně si většinou neumíme poradit sami. Takže v tomhletom si myslím, že to je také jakoby téma, které opakujeme.
A jeden z dalších, vy jste teda chtěl jenom jeden, ale ještě jeden z dalších si myslím, že když jsou potom ty krizové situace, tak bohužel vlastně ty kritické hlasy, které jdou proti nebo nejsou v souladu, nemusí proti, ale nejsou v souladu s tím většinovým názorem, tak se snažíme úplně vymazat, jako dát na okraj a nevést o těch názorech jakoby debatu. A to mi přijde, že je škoda. A zažívali jsme to prostě už několikrát v té minulosti. Trochu to opakujeme dneska, ale myslím si, že máme pořád výhodu, že prostě ta situace není jako před druhou světovou válkou nebo po ní. Strašně těžká situace. Já mám v hlavě 4 otázky a teď bych měl jednu vybrat a dobře sformulovat. Přiznávám, že se mi vybavila Barbora Tachecí a vynikající Český rozhlas Plus a její sugestivní, lehce útočný hlas. Buďte konkrétní. Před kterými problémy zavíráme aktuálně oči? No, těch je strašně moc. Já vlastně ten úplně největší, nebo to největší téma, které obecně pro mě je, tak je téma spojené s Evropou a naše místo v Evropě, protože jsem pořád přesvědčen o tom, že ať se tady patláme jakkoliv, tak to nějak zvládneme, pokud budeme součástí té demokratické části Evropy. A vlastně mně přijde, že v těch posledních 2 letech strašně zintenzivněl ten hlas, že když vystoupíme z Evropy, z Evropské unie, tak jsme vlastně v pohodě. Nic se nás nebude se nás týkat uprchlická krize, nebudou se nás týkat ekonomické krize, nebudou se nás týkat, já nevím, teroristi nebo cokoliv prostě. A nebo Rusko. Budeme bohatí jako Rusko, možná jako Švýcarsko, ano. Možná bohatší než oba dohromady. Ano. A mně vlastně přijde, tak já myslím, že úkolem každého jakoby z nás je samozřejmě být otevřen myšlence, že se plete a že ta druhá strana má pravdu. Pro mě problém je, že já neslyším to, co teda bude poté. Dobře, vystoupíme z Evropské unie, ale co teda budeme dělat? Jaké budou ty naše plány, svazky? Jak bude vypadat ten vztah? My se tváříme, nebo ty argumenty zní, to je strašně jednoduché, ale podívejme se, jak komplikovaný odchod je pro Velkou Británii, významnou zemi, o kterou plus minus ta Evropa stojí, aby měla dobré vztahy nadále. To naše role, nebo naše pozice prostě nebude. A i tak je to tam mimořádně složité. A ta země jakoby zjišťuje, že to, co si myslela, že bude raz, dva a že to nebude nic moc stát, tak najednou se mluví o tom, jak to dramaticky zasáhne, a už to mimochodem zasahuje, britskou ekonomiku, jakou pozici ztratí, mimochodem, jakou pozici dneska ztratí. A už se jenom podívejme na debatu o globálních tématech a jak nikoho nezajímá, co si myslí Velká Británie. Vůbec nikoho. A úřady jednání téměř ani nejsou. I ten jejich největší spojenec, který se zdal, jako Donald Trump, tak říká, tak dobrý, ale já teď jako musím nejdřív, když už tak budu jednat s tou Evropou, protože to je prostě velký celek. A z tohohle hlediska si myslím, že nebo v tom já vidím ten problém, a čeho já se obávám, a obávám se z toho, co si nemyslím já, ale co říká řada expertů, že se prostě vrátila doba, kdy Rusko, ale i Čína chce znova překreslovat prostě pravidla světové politiky, Rusko dokonce hranic. A já si říkám, jako proč chceme znovu riskovat, že budeme jednou z obětí těch změn, místo toho, aby jsme byli aktivní ve snaze změnit Evropskou unii. Protože já myslím, že neexistuje člověk, který by řekl, že Evropská unie je bez chyby, že to je jako úplně skvělý, pojedeme dál. Naopak, sama ta Evropa teď mluví o své proměně, že by měla být docela velká. A vidíte tady někde nějakou debatu. My jsme se o tom psali v Respektu a zeptáme se, tak polovina politiku ani neví, že jsou na stole 5 scénářů, jak by mohla vypadat budoucí uspořádání nebo fungování Evropské unie. A ti zbývající říkají, no to není teď podstatné, věnujeme se něčemu jinému. Ale to je úplně klíčová věc, klíčové téma. Takže mě vlastně překvapuje ta lehkomyslnost, lehkovážnost, se kterou se tady prostě mluví o tématech, které podle mě jsou opravdu spojené s přežitím nebo budoucností té společnosti. Takže tohle je pro mě, jako, vlastně většina těch témat se spojuje v tématu Evropy a našeho místa v Evropě. A mimochodem úplně banálně to tam zmiňuji na začátku té knihy,
tím se vracíme úplně vlastně na začátek, protože to byly ty otázky, které kladl Masaryk ještě před vznikem Československa a co ten jeho tým řešil a jaké nepříjemné otázky kladl té české společnosti. A de facto my si můžeme klást úplně ty samé otázky, jako je ta Schauerová z roku 1886, což teda není úplně jako dobrá vizitka pro nás, že se vlastně takhle vracíme v čase. Je pravda, že když jste knihu Opuštěná společnost, to je další freudovské přeřeknutí, já často, když za pultem o ní mluvím, tak mám chuť říkat Otevřená společnost. To je lepší kniha. Otevřená společnost je lepší kniha. To jsem nenapsal, bohužel. Já si zkusím najít... Vy tam ten citát Schauerův máte. Někde. Je hned v úvodu. Jsem špatně připravený, nemám ozáložkováno, protože moje rozečtená leží doma. Bez ideálu, bez vědomí mravního povolání není národa. A on to rozvádí ve víc textech. Je pravda, že když jsem vám chtěl jako čtenář při čtení trošku zaoponovat, tak jsem si říkal, ano, ale jaký jednotící ideál nebo vědomí mravního povolání mají Francouzi, Španělé to teď mají ještě složitější, Italové. Paradoxně u Němců se mi to jako málo Němců znalému Čechovi se mi odpovídá líp, protože tam mám pocit, že Němci jsou aktivní ve vědomí jisté viny, nebo velké viny, ale to je zase něco, co si myslím, a nevím, jestli je to pravda, jestli takovýhle ideál moderní Němci mají. Já myslím, že u těle těch západních států, že už je ta idea o dost širší, než byla na počátku. A je to dáno tím, že prostě mají odžito několik desítek let v demokracii a znají své slabiny a své síly. Nicméně, pořád si myslím, že to je v tom asi, co víceméně určovali pro nás Masaryk, a to je ten humanismus. Já bych tomu říkal jinak. Dokonce máme to slovo i v naší ústavě, a to je vědomí nutnosti cítit důstojnost druhých lidí. V tom si myslím, že se trochu promítá i ten jiný vztah k uprchlíkům. A teď nehodnotím jako způsob řešení té krize. Ale je to vědomí, že prostě, když máte vedle sebe lidskou bytost v nějakých problémech a máte ji na svém prahu, tak byste se měl nějakým způsobem projevit, jakože chcete pomoct a aspoň přemýšlet o té pomoci. A já si myslím, že ta důstojnost, to ctění té lidské důstojnosti, že to by mělo být, pro mě to taková jakoby zjednodušená ta teze, co by měl být naším jakoby cílem a co bychom měli brát na vědomí, protože do toho se vám promítne všechno. Do toho se vám může promítnout vztah k starším generacím, a vědomí, že prostě nemůžete nechat živořit jenom proto, že si řeknete, že na ně, tím říkám, že jako živoří, ale že prostě se na ně jakoby vykašlete, nebo že nebudete myslet na lidi, kteří jsou v nějakých sociálních problémech a tak dále. To znamená, že ta společnost přemýšlí o nějaké své odpovědnosti, a teď hledejme tu hranici, to je vlastně víceméně jedno, ale o své odpovědnosti za druhé. A tam si myslím, že na tom západě jsou o kus dál, vůbec bych nemluvil o tom, že to je ideální. Samozřejmě hned bychom našli spoustu příkladů, kde to třeba nefungovalo, nebo to naráží na nějaké limity, to samozřejmě je pravda. Ale myslím si, že u nás, že my v tom pořád vidíme slabost. Že ta, jako kdyby ta starost o druhé nebo vůbec o ten svět, jako kdyby byl projevem slabosti. A přijde mi, že to je škoda a že bychom se měli posunout, protože ono paradoxně nám to podle mě potom pomůže jako mít mnohem větší pocit sounáležitosti v rámci té společnosti. Protože na ten název třeba Můj opuštěná společnost by se dal namítnout to, o čem jsem mluvil už i za první republiky, že vlastně Češi nejsou společnost.
že jsou to lidé, kteří mluví jedním jazykem, jsou na jednom území, ale nejsou de facto jako tou politickou, řekněme, jakoby společností. Že je to moc, toho moc nespojuje. A že se to teprve jako musíme vybudovat. Podle mě to trochu příkré, ale beru jako, že v něčem vlastně ten postřeh není úplně zanedbatelný a že můžeme brát jako provokativní tezi k přemýšlení o tom, jestli nás opravdu vůbec něco spojuje. A já se teda v té knížce snažím napsat, co nás spojuje, nebo respektive spíš, co by nás mělo spojovat. Takže jako pod tou důstojností, berte to jako zkratku, je podle mě to něco, na co bychom měli myslet a co nás trochu možná i odlišuje od těch zemí, které vy jste zmiňoval. Asi za okamžik dáme prostor vašim otázkám, abychom byli dobře pospolu a dobrá společnost. Já jsem myslel na otázku, jednu z těch, kterou jsem měl připravenou, a vy jste to vlastně zmínil, nakolik jsme jako Češi kompaktní. Zase se můžeme ptát v nějakém evropském srovnání. A já když přemýšlím třeba, protože chceme být nějak jako lehce s úctou k jinému názoru aktivističtí jako knihkupectví ještě v tom příštím týdnu, tak si říkám jako, jak to pojmenovat? Hlavou se mi honí něco jako hrdí Češi v silné Evropě, ale zároveň je to Čech pro mě na asi třetím, čtvrtým místě důležitosti zatím člověk za nějakou tou důstojností. A Takže jak být Češi pospolu a zároveň být otevření Evropě a jinému názoru. A to zvlášť v době, a teď jdu k té otázce, když slovo sociální bublina mi přijde až trošku už jako floskule, byť už je to v podstatě pojem, který se zkoumá a vynikající analytici možná v čele s Josefem Šlerkou se to snaží dobře pojmenovat. Jak najít ty lidi, se kterými chcete mluvit a pochopit je? Já těžko hledám voliče Andreje Babiše. A nemyslím to vůbec ironicky, já bych je chtěl pochopit. Takže jestli tady jste, tak jsem rád, že tu jste. Podobně voliči třeba Miloše Zemana se hledají o něco snáš, protože když jsem vstoupil do pár diskuzí na Facebooku, tak jako vyskočili. Nebo když jsme dali podporu panu Drahošovi, tak jich vyskočilo hodně. Možná, že někteří jako profesionálně, ale tak třeba taky. První, já si myslím, že my máme mluvit samozřejmě úplně se všema, rozhodně teda jako i z pohledu mé profese. A těm voličům, ano, já jich znám hodně a jsou to často velice sympatický, chytrý, vzdělaný lidi. Ono to jako nefunguje, že když člověk nerozumí té volbě nebo té úvaze, že ti lidé jsou jako omezení, nebo... Já vím, že ne, já to jako používám jako zkratku pro tu představivost. Vlastně, kdybych měl popsat, protože to je díky té profesi, samozřejmě spousta lidí píše, hodně lidí mi píše. Bohužel dokonce někteří i na chodník. Ano, někteří mi píšou i na chodník. Ty potkávat úplně nemusím, ale tak to se dá dělat. Ale tím, jak mi píše spousta lidí, jak mi píšou právě třeba i voliči, ano, a samozřejmě je tam klasicky od šílených jako urážek a tak dále, až po velice kultivovanou argumentaci. A vezmě je tu kultivovanou. Ti lidé vidí v Andreji Babišovi člověka, který je úspěšný ve své profesi a věří tomu, že ten úspěch přinese do té politiky nebo do té společnosti jako takové. A mají pocit, že politici, kteří tu byli doteď, tak vlastně všechno zkazili a ta země je rozkradená a nefunkční. A
A tady se dostáváme jako k tomu, kde já vidím vlastně ten, nebo jeden problém, vidím těch problémů víc. Protože čistě pocitově dobře, jako ten dojem takový být může. Problém je, že podle mě my si neumíme dívat na svoji minulost. Z mého pohledu těch 27 nebo 28 let je svým způsobem mimořádně úspěšná cesta české společnosti, která dokázala se z naprosto šíleného režimu velice vlastně rychle ekonomicky a mentálně jako transformovat do nějaké proměny. Spousta lidí prostě obdivuhodně fakt ze dne na den musela změnit profese a začala pracovat, cestovat, pracovat s jinými zeměmi a tak dále. To je jako abnormální vlastně výkon, na který by měla být ta společnost pyšná. Ale tohle my neumíme. Takže my se radši na to díváme jako na totálně zkažených 28 let. Protože my neumíme podle mě jako odlišovat to, že tady máme občas nějaký korupčníky, to, že jsou to tlachalové, to, že velká část těch politiků je nepochybně horší než prostě průměr té společnosti, to v mnoha ohledech asi tak bude. Nicméně pořád, jako dřív, prostě berme to jako daň za jistou transformaci, ta společnost se prostě musela s tím nějakým způsobem vypořádávat. Ale hlavně u mě to nevede k pocitu, že zapotřebí jistý druh nové jaké revoluce, ale spíš ty pomalé evoluce, to znamená poučme se z těch chyb. A tohle úplně neumíme, my furt hledáme toho, kdo to teda teď za nás vyřeší, kdo nás teda zachrání. A teď je to Babiš. Což je vlastně jedno, ano. Jedno moto z té knihy. Mimochodem to navazuje de facto na tu moji první knížku o Poštěná společnost, kde já vlastně tam na konci nebo někde říkám, že chybné chápání té knihy by bylo, že problém jsou Klaus a Zeman, že tam jde o ten způsob jejich chování a vztahu veřejnosti k politice, to znamená hledání těch jedinců, alfa samců. Takže teď to děláme jako znova. Tahle knížka asi navazuje tam, kde ta první svým způsobem končila. Takže my bychom měli de facto jako spravovat sami sebe. Ale my slyšíme na to, že prostě on říká, nefunguje to, zrušme Senát. Nefunguje to, zmenšíme počet poslanců. Nefunguje to, zrušme obecní zastupitelstva, nechme jenom starosty. Nefunguje to, já nevím co, budou se rušit kolik úřadů a tak dále. A tak dále. A on nechápe, a to bych ještě chápal, nebo bral, anebo prostě nechce chápat, že všechny ty různé pojistky a tak dále, které komplikují to vládnutí, mají právě ten smysl, aby prostě nebylo jednoduché tu moc zneužít. To je jeho role. A my jako veřejnost nechápeme, že ty pojistky, které jsou tak zdlouhavé, jsou tam proto, aby ochránili nás. My prostě to, že se třeba je ten legislativní proces občas zdlouhavý, je prostě proto, aby nemohl někdo přijít a říct, dobře, já chci tohleto, druhý den mu prostě většina řekne, máme to a pozítří už je hotovo. Jo. Prostě ta demokracie se nějakým způsobem vyvíjela a učila se kontrolovat ty, kteří jsou u moci. A my chceme jít zkratkou. Znova, po několikátý chceme jít prostě zkratkou a věříme, že ten jeden muž prostě to za nás vyřeší. A můj problém je mi jedno, jako Babiš, mě to jméno asi nezajímá, mě jde o ten systém. A v tom je to jakoby znepokojující. A pak je druhá věc, že samozřejmě mi přijde, a tam už mě zajímá Babiš, že mi přijde jako absurdní, že 28 let po revoluci, při tým výročí vzniku republiky, možná bude tu zemi řídit prostě protekční kádr minulého režimu, který spolupracoval s tajnou bezpečností, ať už ty soudy budou říkat cokoliv. Tam už to nechápu jako a měl by být vlastně vděčný konkrétní za figury. Své bohatství 90. letům. To vděčný by to ani nemusí, ale spíše legrační, že ta společnost mu věří, že on jde, že on je ten, který jako je odmítnutím těch 27 let, přitom on je esenci těch 27 let, on je esenci té divokosti, která nám nepochybně většině vadila, protože spousta věcí se tady děla, která se prostě dít neměla, ale člověk to chápe prostě, hold, jsme se to prostě učili. Ale tvářit se, že on je ten, který
ty politiky, ty špatné politiky nahradí, protože on takový není, je prostě nesmysl. On byl vždycky téměř první na jejich telefonním seznamu, pokud něco oni nebo on potřebovali, takže v tomhle tom je to nonsens. Půjdeme k otázkám. Ano, vidím tam první ruku. Zkusím si vás pamatovat. Já dovolím si ještě jednu. Musím sem vzít Raymonda Chandlera, protože s milými hosty si člověk vezme sem milé spisovatele. Dej jim pánbu nebe. Protože tuším v románu Dáma v jezeře říká nějaký policejní náčelník, hodný policejní náčelník Philu Marlowovi, kterého před chvílí mlátil zlý policista. Policejní služba je sakra problém, to máte jako s politikou. Potřebujete v ní ty nejlepší lidi a není tam nic, co by ty nejlepší lidi přitahovalo. A zase, já to z Liberce nedokážu posoudit, takže nevím, nakolik jsou v tom Němci, Francouzi, Španělé dál. Jak změnit tohle v České republice, kdy těžko ty lidi hledáte, byť jenom v místním zastupitelstvu, které zvládnete jako člověk aktivně samozřejmě kontrolovat, natož v krajském a v parlamentu? Myslím si, že zrovna teda v tomhle se ty problémy naše s tím Západem potkávají. Že krize elit a krize chuti lidí vstupovat do politiky si myslím, že je globální, jako v té západní společnosti. A vlastně na to není jednoduchá, jestli na to vůbec je odpověď, kromě toho, že se ti lidé do toho prostě pustí. Proč nejste vy politik a jste vynikající novinář? Byl byste dobrý politik? Nebyl. Ne, vůbec. Už z toho důvodu, že těch důvodů je strašně moc a za první já vůbec nemám ambici rozhodovat. Vůbec prostě. Což politik mít musí a já to obdivuju. A to je jedna věc. Druhá věc, asi bych u spousty kompromisů měl problém, ale jsem zároveň ten, který píše, že čekám, že ty politici ty kompromisy dělat budou, protože to jinak nejde prostě. Ale já bych na to úplně neměl asi si náturu. Nehledě na to, že si myslím, že asi bych úplně neměl asi takovou odezvu, abych se do té politiky úplně dostal. Ale nejdůležitější je ten put, který já prostě vůbec nemám. Mě prostě baví psát a pozorovat ten politický svět. A mimochodem proto já mám vlastně obdiv a mám v úctě lidi, kteří do politiky jdou. Už z toho důvodu, že česká společnost jim de facto nedá ani na setinu vteřiny šanci, že znám jako konkrétní příklady, kde politiků, třeba i na komunální úrovni, kteří do toho jakoby vstoupí a ještě ani nic nestačí udělat a jejich okolí říká, ty se změnil. Ty jsi prostě, ty politici jsou všichni stejní protože jsme na tu politiku strašně naštvaní, takže jako je těžký pro ty, a když třeba vidím, jak někde rozdávají ty politici, ty letáčky a tak dále, tak mě je tak líto. Občas jsem chutě jako obejmout, protože vidím ty zamračený výrazy, který na ně jako ty lidi házejí. A já teda možná taky, když mě zastaví ráno v metru, myslím úplně něco jiného. Ale takže a podle mě ta změna jako nastane ve chvíli, kdy ta společnost i to pro tu profesi bude ctít, a bude ty lidi vítat. Vychodí mi tam moje profese se bude k té politice chovat trochu s větším respektem nebo nějakou důstojností. A pak si možná víc lidí troufne zastupovat. Ale i dneska v té politice je velká řada lidí, kteří to dělají opravdu z přesvědčení a chtějí té společnosti pomáhat. A nejsou tam jako pro peníze nebo pro to, aby si na tom vydělali. A ta profese je vážně těžká. Vůbec jim to nezávidím. A myslím si, že to, co je čeká teď všechny po těch volbách, že to bude teda mimořádně náročný, protože pokud ty volby dopadnou plus minus tak, jak se zdá, tak ty 4 roky budou těžký pro nás, pro všechny, ale pro ty politiky teda jako dvojnásobně. Tak.
Takže kdybychom chtěli sepisovat nějaké desatero z dneška, tak možná jeden z prvních bodů by byl obejměte svého politika. A zase to nemyslím tak úplně ironicky. A možná je čas volat za více žen v politice, ale to už je nějak poznámka. Se lépe objímalo. Nepatrná technická pauza. Já poprosím kolegyni Ivanu o další vodu, nebo nám sem vem rovnou čbánek, prosím tě, a vem sem i přílohu Respektu 90. léta, která je na okně, tam v tom igelitu. A první ruka, kterou jsem zaznamenal, byla tamhle, myslím, že vaše, ano, tvoje. Dobrý den, Brabec. Pane šéf redaktore, společnost je hodně v háji, to se nebudem nalhávat. A nakolik si myslíte, že v tom hraje roli taky vaše profese? Protože když se podíváme do té první republiky, která měla taky spoustu vád, tak tady byly Čapkové, byl tady Peroutka, Bás, a řada dalších žurnalistů, kteří dokázali psát tak, aby lidem něco vysvětlili. Dneska Lidovky, Mladá fronta, ještě než je dostal do ruky Babiš, to už bylo prakticky srovnatelné s Bleskem. Prakticky, no, ne úplně. Ten, co to dostal Babiš, tak to jako... A dneska, pro mě vašeho týdeníku, jako moc toho ke čtení není. V těch televizích to je bulvár plus ultra. Čili je nějaká cesta, jak kultivovat média? No určitě je. Začnu jenom teda oklikou. Vy jste vyjmenoval všechna jména ctihodná, se kterými souhlasím, ale vyjmenoval jste jednu redakci, na to bych nezapomínal. Za první republiky byly kvalitní Lidové noviny, pak týdeník Přítomnost, který měl ještě menší prodej než Respekt. A drtivá většina tehdejších novin byla úplně katastrofální. Horší než nejhorší skoro dnešní noviny. Takže vlastně i tehdy ta nekvalita byla docela velká, ale řekněme, když už potom byla ta kvalita, třeba Lidové noviny nebo i ta Přítomnost, tak to bylo fakt jako skvělé. A v tom souhlasím. A zároveň souhlasím, že dnešní podíl médií, nás všech samozřejmě, na tom, jak ta společnost vypadá, je velký. Něčem bych řekl jako zásadně, jako nedokážu asi určit ten poměr, ale samozřejmě je velký. A ta dnešní podoba, řekl bych, že vlastně něčem se ještě jako zhoršuje, což jsem si před lety vlastně myslel téměř, že nebude možné a děje se to. A samozřejmě ten pád, nebo urychlují sociální sítě, alternativní weby, klesající zájem veřejnosti, chudnutí těch redakcí, které je docela stále jakoby razantnější a razantnější. A cesta k té nápravě, ona je vlastně v něčem velice podobná jako u té politiky. A to je vlastně, že to má rukou ta veřejnost. A ty čtenáři, diváci a tak dále. Já třeba čtenáři Respektu si myslím, že ten časopis do značné míry vnímají jako svůj časopis. A z tohohle důvodu s námi hodně často komunikují. Ať už, že máme někde chybu, že to vidí jinak, že se pleteme, nebo že se jim něco líbí. A já když se bavím s kolegy z jiných redakcí a dával bych jako do poměru to, jak oni říkají, jak je někdo kontaktuje, nebo tak, to je téměř nic proti tomu, co chodí nám. A vlastně potom z toho jako lehce vede úvaha, že vlastně proč by se ta média měnila, když ty čtenáři o to příliš vlastně jakoby nestojí, nebo aspoň neúplně často vyvolávají nějakou poptávku. Dokonce by se dalo říct, ale tam to berme teoreticky, že ta společnost víc chce tu emotivní nekvalitu, než nějaká kvalitní média, kdyby jsme to brali z pohledu nějakého většinového zaměření. Takže
pak se vlastně těžko, jo, a samozřejmě platí, že ještě oproti dřívějšku, ta média mají velice dobrý indikátor v tom, co funguje, protože na webu, na co lidi klikají, tak to je vidět, že teda tam ten zájem je. To dřív u papíru samozřejmě nebylo. A pochopitelně to, na co se nejvíc kliká, jsou ty nejšílenější věci, které podle mě vůbec do médií skoro ani nepatří. Z tohle hlediska jako ta proměna je vlastně odrazem toho, co ta společnost chce. Z mého pohledu to není odpověď, protože si myslím, že média mají mnohdy i proti svému zájmu a mají cítit nějaká pravidla už z toho důvodu, že nás hájí zákon a tak dále. Ale bohužel ta nálada v těch médiích je prostě jiná. A já vím, že to víte, ale radši to dávám tady jako znova. Já na ní samozřejmě vůbec žádný vliv nemám. Takže vlastně nemám vůbec žádnou sílu, abych na tom cokoliv měnil. Kromě toho, že se snažíme dělat co nejlíp, jak můžeme, ten náš vlastní časopis. Možná položil krátkou doplňující otázku. Myslíte si, že se blízká na lepší časy díky projektům, jako je Nadační fond pro podporu české žurnalistiky, jestli říkám správně jeho název. Tuším, že podpořil i reportáž Saši Úlové o těch 10 špatně placených zaměstnáních. Jsou tady projekty Hlídací pes neovlivní a tak dále. Jak jsem optimista, tak tady vás možná zklamu. To jsou kapky. Na to, aby vy potřebujete stálá, kvalitní, bohatá, velká média. Nějaký jeden text, jeden projekt vlastně nemá význam. Nemá význam, to je strašně zle řečený. Rozumíte mi? Nemá to tak velký dopad, jak by to mohlo mít. My prostě máme problém, že na rozdíl od většiny západních zemí, kde taky samozřejmě se zažívá velká krize médií, tak mají ty základní velké tituly, které jsou top kvalitní a ví to de facto celá společnost, i když třeba s nima nesouhlasí, že to je prostě kvalita a že je plus minus dobré vědět, co se tam píše, protože se o tom bude mluvit v politice, v televizi nebo někde. Tohle my dneska už téměř nemáme vůbec. A to je problém, to je slabina, proto celá řada věcí nebo změn se bude možná i pomalejší, než byla dřív, protože ta scéna je prostě rozbitá a média jsou slabá. My bychom potřebovali, aby ta společnost pochopila, že pokud chce kvalitu a pokud chce nějakou svoji obranu, tak má mít média, za která budou muset platit, protože kvalita je drahá. Třeba investigativní reportáže jsou nejdražší vůbec. Vy potřebujete někoho vyjmout na to, aby mohl psát třeba několik měsíců jedno téma a pak bude velké odhalení. To dneska už téměř je nad možností drtivé většiny redakcí. Investigativní žurnalistice se podle mě dneska věnujeme 3-4 tituly nebo 4 média v zemi. Nejenom, že to je drahé, ale hrozí vám žaloby a ta společnost vlastně se zdá, že už o to ani úplně tolik nemá zájem. Takže si vezměte, kolik zmizelo investigativních pořadů z obrazovek i soukromých televizí. Tady padla Mladá fronta dnes. To byl jeden z nejdůležitějších investigativních listů v téhle zemi. Jako v 90. letech buď to na něco přišel Respekt nebo Mladá fronta dnes. A dneska za poslední rok a půl, já si nevybavím jednu zásadní investigaci v Mladé frontě dnes. To je velké oslabení té společnosti. Příčiny toho, že tady u nás je tak silný odpor vůči Evropské unii, vlastně největší v kontextu Evropy. Jako protože vždycky slyším na to odpověď Klaus, ale to je, vy říkáte sám, že to je jenom vlastně příznak, to není důvod. Proč jsme země, která má vlastně největší odstředivou tendenci z té Evropy? Já si zaprvé si myslím, že to je trochu takový zvláštní český pocit jistého druhu jakoby výjimečnosti, že vlastně to okolí úplně k sobě jakoby nepotřebujeme, což znovu je něco, co bohužel bývalo jako v té politice docela i v minulosti. Nicméně úplně fakticky si myslím, že se nejvíc na tom projevuje to, že dneska de facto proevropský hlas neslyšíte. V tom veřejném prostoru
je to téměř rarita. Myslím, že drtivá většina českých médií je buď to protievropská, a nebo by se neodvážila říct, že je proevropská. Já jsem dával nedávno na sociální sítě, jsem byl na Slovensku, to je, tam otevřete téměř jakékoliv noviny a máte pocit, že jste úplně v jiné zemi. Tam jsou proevropský naopak úplně všichni. Protože si uvědomují, na rozdíl od nás, že jsou opravdu malá země a že z toho něco jako plus minus vlastně jakoby plyne. A tam byl sloupek, to jsem právě dával na sociální sítě, tam byl sloupek na titulní straně deníku SME, šéfredaktorky, který končil jako děkujeme Angelo Merklová. To myslím, že by schořeli české redakce, než by něco takového jako vůbec mohlo vyjít. Jak to, že by si to neuvědomil, že tu Evropu potřebuje? No, myslím si, že právě proto, že máme pocit, že nějaká výjimečnost, že skončily tak trochu dějiny, že se nás to netýká, že prostě vystoupíme to, co zaznívá, že my jsme vlastně úspěšná ekonomika, to znamená, že ta Evropa stejně u nás bude stát a že nic my plus minus vlastně nám nehrozí. Že všechno bude stejně jako dál, akorát s tím rozdílem, že nám nikdo nebude říkat jako co máme dělat. A máme pocit další jako věc je, že vlastně jako kdyby jsme v tom Bruselu vůbec nebyli. To byl taky můj problém třeba kolem těch kvót, což jsem psal i tehdy na uprchlíky. Mě vůbec nevadí, že ta vláda česká je proti, klidně ať je, ale co teda navrhovala jiného a jak s tou Evropou teda jednala. A pak já jsem o tom tehdy psal, že ten záběr, jak se jedná o těch kvótách, kde všichni tam rokujou a u toho obrovského stolu sedí jediný Milan Chovanec a kouká před sebe, protože neumí ani slovo anglicky. Znamená, že takhle vypadá vyjednávání české pozice jako v Evropě. Takže jako přiznejme si nejdřív, že něco neděláme, a až potom, třeba když to zkusíme změnit a třeba ta Evropa nás nebude chtít naslouchat, tak dobře, tak vystupme, ale proč to aspoň neskusíme nějak jakoby výrazně něco ovlivnit. A u těch médií protievropská politici de facto většinou jsou protievropský, prezidentem počínaje, byť tvrdí něco jiného, až politickými stranami končí. Vezměte si i ty, které o sobě říkají, že jsou proevropské, jako třeba sociální demokrati, tak nemáte jakýkoliv problém, tak řeknu, že za to může Brusel. Nebo ještě elity Bruselu. Což třeba říká strašně Lubomír Zaorálek, strašně často. A takže to je znova jede ten stereotyp. Elity Bruselu jsme mimochodem i my, že jo? Takže jako mluvme teda, že my jsme znova selhali. Jo? A to tady vlastně vůbec není. Takže z mého pohledu tohle se všechno promítá na tom českém vztahu k Evropské unii. Myslím, že byla ruka tady za lehku. Tamhle pán, ano. Dobrý den. Polehla. Já vám předně vám děkuji za tu knihu, já jsem ji teda přečet, co se mi líbila, za ty postřehy a tak, ale přece jenom měl bych takovou polemiku, nebo vy tam hodně píšete o tom, a jsme o tom tady už mluvili, že společnost nedokáže se trvat na těch demokratických hodnotách, že se nějak odvrací, že hledá toho mesiáše a tak. Ale já bych s tím polemizoval, přece jenom teď ta společnost, ne teda my tady, my jsme asi nějací aktivní občané nebo tak, ale takový ti běžní lidi, ti jsou ti, je přirozeně, oni se přizpůsobí poměrům a tomu, jak to vypadá, více či méně. A řekl bych, že ve střední Evropě na východě je to stejné nebo horší, zemí, s kterými se můžeme srovnávat. A tak jestli trošku nepřesvědňujete potenciál společnosti, jestli to spíš není selhání elit, že ty elity by měly ukázat teda tu alternativu. Pokud tady máme Babiše a Zemana, tak ať se nám to líbí nebo ne, tak to jsou taky elity, byť asi ne morální. No ale tak kde jsou ty elity, ty pozitivní, teda, za které by měly tu společnost jednotci za sebou? Není to spíš jejich selhání? A koho všeho řadíte do mezi elitu? Já bych řekl každého, kdo má nějakou funkci, který se vyjadřuje k veřejnosti. To znamená, je to samozřejmě, jsou to ti, o kterých jsem tady mluvil, je to pan Kalousek, je to pan Zeman, je to Putin i Merklova. Všichni tihle. A kde jsou u nás ti dobří teda, když vidíme ty špatní a stěžujeme si, že oni vedou společnost? No to je ta otázka. To je ta otázka. Jako já s vámi souhlasím. Souhlasím s vámi potud, že je to samozřejmě do jisté míry krize elit nebo neochota elit převzít třeba nějakou zodpovědnost nebo se do té debaty zapojit. Nicméně, já jsem pořád přesvědčen o tom, a to jsem se tam snažil vlastně trochu jakoby naznačit, že u všeho vy potřebujete, jak to říct, nějakou poptávku, mandát, něco, co zaznívá z té širší společnosti. Ta
ta elita se může stát, že bude buď to odtržená od reality, nebo může mít pocit, že je odtržená od reality, anebo ta většinová společnost má pocit, že ta elita je odtržená od reality. A podle mě my musíme mnohem víc přemýšlet o tom, jak vést tu debatu, což mimochodem tak trochu děláme tady a teď, a hledat ty cesty, jak to měnit. A já jsem přesvědčen o tom, jak se zmiňoval třeba ten východ, že něco jiné je západ. Já si myslím, že Česko je opravdu někde tak trochu mezi. Já když třeba srovnávám se Slovenskem, kam docela často jezdím, tak si myslím, že Česko je o velký krok víc na západě v chápání jisté funkčnosti občanské společnosti a aktivity lidí. To je něco třeba, co nejčastěji tam slyšíte, že ti lidé říkají, že škoda, že tady nemáme, a hledí si s tou jakoby závistí, nebo ne, závist, možná zlé slovo, obdivé možná lepší, k té české společnosti a k debatám právě třeba na regionálních úrovních, nejenom prostě u těch velkých témat. A teď jde jenom o to, aby ta společnost pochopila, že tohle je nějaký projev síly, zdravosti, a že se s tím něco dá dělat. To znamená, že už jistý zhluk lidí má samozřejmě mnohem větší sílu, než když prostě jeden člověk se někde ozve. A já myslím, že jakoby propojit tu debatu, tuhletu v uvozovkách jakoby nízkou s tou velkou, ať už je to politika, nebo ať jsou to i novináři, ať jsou to intelektuálové a tak dále, že to je něco, k čemu my hledáme tu cestu. Já nemám tu odpověď úplně, jak to udělat, ale že tu cestu hledáme a že ta česká společnost má docela dobře na to našlápnuto. Já se snažím docela často a hodně jezdit po Česku a vlastně sám jsem velice příjemně překvapen, kolik těch aktivních a schopných lidí ta společnost má. Tam se to zvláštně zadrhne ve vztahu potom k té vysoké politice nebo té vyšší politice. Což trochu i vlastně naráží na tu otázku, která tady byla s tím vstupováním a zapojováním lidí do politiky a jak udělat vlastně ten další krok. Tam se nám to drhne, já nemám odpověď na to vlastně, jak to udělat, jak udělat ten kousek prostě dál, ale třeba paradoxně potřebujeme zažít nějaký náraz, což teoreticky můžou být volby a to, co bude po nich, aby nám došlo prostě, že je třeba udělat něco jiného a potom ta společnost se mnohem víc začne bavit o tom a hledat, jaké ty cesty jsou. V něčem, a berte to, prosím, jako s nadsázkou, v něčem vlastně tuhle tu roli, aspoň já ji vidím, jako plný respekt v tom, že propojuje lidi, kteří vůbec ne, že mají podobný pohled na svět, to my máme zjištěný, jsme sami až překvapení, jak velký rozptyl vlastně názorový to je, ale co spojuje ty lidi, jsou to lidi, kteří chtějí něco dělat. A třeba i ten časopis, nebo myslím jako nás, můžeme vymyslet něco ještě jiného, jak umožnit té společnosti, aby vystoupila z toho pocitu atomizace, nebo jak to pomenovat, protože třeba já právě, když jezdím, tak to je úplně nejčastější otázka, nebo pocit, no jo, ale tak my jsme sami, nebo něco. A protože oni jako nejezdí tak často, jak já, vidí tu svoji jakoby skupinu a kdyby ji viděli, tak by s překvapením zjistili, jak velká část té společnosti to vidí podobně a má a měla by chuť jakoby něco dělat. Takže kdo ví, třeba na něco přijdem, třeba je to ten krok dál, se nám prostě ukáže po volbách, ale pořád jsem přesvědčen o tom, že máme dobrý zárodek nebo základ na to, aby jsme v tomhle tom ohledu uspěli. Já nebudu se ptát, já si někdy říkám, jestli ta odpověď třeba ve vztahu k Evropské unii není pragmatičtější, přízemnější, jakoby přes ty prachy. Něco jako vy volové, jako podívejte se na svoji výplatní pásku, podívejte se na náš zahraniční obchod a jestli si myslíte, a dát nějaký argument, jako, ale Británie ukázala, že to asi tak není, ale... Ne, ono to nefunguje, protože jedna z fascinujících zážitků novináře je, že zjistíte, že pro spoustu lidí fakt de facto vůbec neexistují. A když řeknete nějaké číslo, analýzu a tak dále, tak oni řeknou, to asi taky vymyslím 3 takové analýzy. A jste de facto v háji. A takže i na to já jsem napsal, že od roku 2004 do roku 2016 jsme čistě
dostali z evropského rozpočtu 639 miliard korun, což je jako obrovský peníz. A kdokoliv se kamkoliv podívá, tak ty peníze navíc tady jsou vidět, ne, že se někde rozkradly. Ale tahle argumentace u velké části nefunguje, protože i když řeknete, že to je plus, to znamená ne nad to, co my dáme do společného rozpočtu, tak prostě, že kdyby jsme členy nebyli, tak těch peněz tady zůstane ještě víc. A stejně jde v teorii, kde už prostě argumenty neplatí a prostě to nefunguje. Pán s plnovou sem, pak pán bez plnovou sem, pak paní. Já, jestli můžu ještě na to navázat. Konkrétně tady teda padla otázka, co by se stalo, když bychom vystoupili z Evropské unie. Konkrétně, co já si myslím, že by se stalo v Liberci, tak tady dvě třetiny těch podniků, které jsou v té průmyslové zóně, protože pracují just in time, by během čtvrt roku nebo půl roku zavřeli a ty lidi, kteří by hlasovali pro to vystoupení z Evropské unie, by se divili, že jsou bez práce. A mě velice překvapuje, že takovýhle jako celkem jasný fakta, který právě si myslím, že jsou pochopitelný, že politici prostě nedokážou ventilovat a že se tady do tomu vyhýbají jako čert kříži, tady do tomu tématu Evropské unie, když by stačilo argumentovat na konkrétních případech úplně jednoduše. Mohu citovat Jiřího Hoška, pokusím se velmi stručně. Toto zkusili v nějakém severoanglickém městě. Velká továrna navázaná čistě na Evropskou unii. Zaměstnavatelé napsali velmi zdvořilý dopis. Stejně to nezabralo. U Angličanů, které máme za moudré a osvícené. Ale nechci Ale tak u nás to úplně nikdo nesnaží, mě tak připadá. Tady se o tom hlavně nemluví z jednoho důvodu, že ve chvíli, kdy máte nějakou náladu v té společnosti, tak ti politici chtějí být zvoleni. Tak jdou po většinové té náladě. A obecně, já to vím i z pozice jako respektu, jako novináře, jste vždycky populární, když jste proti něčemu. Přiznat, že jste pro něco, pro Evropu nebo tak, znamená, že jste podezřeli prostě spoustě lidem. A politici prostě logicky chtějí jít zkratkou k svému voliči. Tak, tady pán, pak paní, pán, pán. Pane Pavel, vy jste říkal, že je postfaktický době, ty fakta nikomu nezajímají. Mě přispívá k tomu i ty politické debaty, které se dneska vedou, že dneska vlastně může kdokoliv s megašíleným nápadem vlíct do rozhlasu na DVTV, do Seznamu, dajme tam 20 minut čas, on tam říká ty svoje šílené nápady a pak to nikdo nerozporuje, pak to nikdo nedovysvětlí, neuvede to na pravou míru a on dostane prostor za ten týden úplně všude a pak se to jako jeví, jako že to je fakt, to přece by si měl, jako se měl dělat. Já zas chápu, že mám upřímná prostor všem, ale tohle mu prostě nás tím strašně naráží. No, já s vámi naprosto souhlasím. Z tohoto důvodu moje žena už mi skoro zakazuje koukat na ty televizní debaty, protože vidí moje verbální i neverbální projevy. Včera jsem měl úplnej záchvat, když tam byl Vojtěch Filip v urážlivých komentářích a tvrdil, že právníci, de facto řekl právníci Evropské unie, potvrdili, že anexe Krymu byla legální. Akorát, že to nejsou právníci Evropské unie, to je lobbystická skupina, která pracuje pro ruské klienty. Zaznělo to v jednom z nejsledovanějších diskuzních pořadů bez oponentury. V tu chvíli jako mě jímá hrůza. Problém je, že abych teď ta média hájil, zejména ta veřejnoprávní, protože oni de facto se zákona ten prostor dávat musí. Problém je, že svět jako médií se mnoha ohledech, jak jsem tady trochu nastínil, se změnil. A změnil se ve Spojených státech, když byla volební kampaň, tak vycházely texty o tom, že Donald Trump ukazuje, že žánr rozhovoru skončil. Protože vy jako novinář musíte mít aspoň
aspoň trochu doufat, že ten člověk proti vám bude mít problém zalhat, nebo se aspoň bude bát zalhat, protože to bude mít nějakou konsekvenci. Ale ve chvíli, kdy pro toho politika je to lhaní vlastně úplně, jako je mu to jedno a ví, že to je výhoda, právě proto, že to třeba někdo potom bude doověřovat druhý den nebo tak, tak prostě už to nemá význam. Proto třeba tam byla výzva, ať skončí prostě rozhovory, buď to ať se přetáčej, nebo ať se stříhaj, nebo já nevím něco, což taky úplně nejde. A tady třeba na tom Vojtěchu Filipovi to byl ukázkový příklad. Ten, co má ten reportér dělat, protože vy nejste stroj, abyste věděli, že mu něco řekne, tak pauza, zastavíme rozhovor, jdu googlovat, co to je za organizaci. To prostě nejde. Samozřejmě mohl by mít někoho na uchu, což občas mají, ale to taky nejde dělat u všeho. Takže třeba v Německu byla debata, máme pouštět extremisty vůbec do veřejného prostoru. Odpověď nenašli už z toho důvodu, kdo bude určovat, kdo je extremista. Jak se vyhnout tomu, abyste najednou necenzuroval tu debatu, což je strašně důležitý. Takže jste tak trochu v pasti. A pokud té veřejnosti nebude vadit, že ti lidé, ty politici lžou, tak s nimi se naděláte. A dneska, to zaznělo teď na fóru 2000, nevím, kdo to tam říkal, dneska bohužel jsme se dostali do situace, že lež a pravda jsou na úplně stejné jakoby, úrovni ve vztahu k veřejnosti. A pak už je téměř, kdybych byl poradce nějakého politika, tak bych řekl, prostě lži. Jako, když už chceš být jako pro dobro, řekněme to, tak lži, protože nějak nebudeš přesvědčivý. Což samozřejmě berte teoreticky, to bych nikdy neřekl. Ale svým způsobem ta pravda vždycky bude v nevýhodě, protože je mnohem komplikovanější. Zkuste něco vysvětlit, nějaký problém, v nějakém kontextu. Jo? To už budou lidi koukat na fotbal a vy budete furt vysvětlovat, jak ta pravidla jsou a tak dále. Když to vedle toho řeknete, všichni kradou. Nebo oni to rozkradli, tohle je gauner. No tak to máte tu pozornost okamžitě, že jo? A můžete jít domů a máte 3% hlasů už jistá. V tomhle tom prostě bohužel ten mediální svět je v nějakém přechodném období. Já předpokládám, že najdeme nějakou u papíru, je to jednodušší. Ale že ty televize najdou nějakou cestu, jak s tím bojovat, aspoň doufám. I když ta sociální sítě jakoukoliv cestu v tomto ohledu jako dramaticky komplikuje, protože tam se dá lhát úplně jako bez jakékoliv reflexe. Dobrý večer. Darina Martinovská. Já bych vám chtěla... Dovolíte, abych oglosovala jednu vaši poznámku. Vy jste řekl, že byste do politiky nešel, protože, a teď jste to řekl, jenomže vy máte sebekritiku. A tam vleze takových nýmandů, který tu sebekritiku nemají. A vědí, že na tom našem, promiňte mi ten výraz, zahnojeným dvorečku, si můžou bruslit, jak chtějí, a lidi už ani nemají sílu jim prostě říkat, hele, prosím tě, nech toho a odejdi sám. A nebo jim to dokonce říkáme, hodně dlouho už někdy, aby odešli, aby prostě tu sebekritiku nebo nějakou morální prostě svoji se zhodnotili a oni neodejdou, že jo. Co už by se prostě muselo stát, aby některý z nich teda fakt to zabalili a šli. Toho Filipa, co jste říkal, to je neskutečný. Jako. A já už jsem hodně jako stará a odřená a mě těch 27 let nepřijde jako úplně úspěšných, promiňte mi to. Mně to přijde, že jsme trochu věci jako pustili z ruky a že jedna generace je v čudu. A už si připadám jak agent s teplou vodou, protože chodím a samozřejmě s lidmi, který mám kolem sebe, tak si s nima povídám. Ale co víc ještě jako dělat? Protože třeba to, že jsem pozvala, nebo chtěla jsem pozvat dva kamarády, aby přišli na tu dnešní besedu. A oni mi řekli, prosím tě, ale já zítra v 5 stávám. Já to vím, že jako samozřejmě chodí do fabriky, jsou to ale přemýšlej, jsou teda to lidi, kteří chtějí něco, to, ale už taky nemají tu sílu a je jim 40, mezi 40 a 50. Chci se vás zeptat, jestli byste měl nějakou radu, jak teď teda před těma volbama třeba, nebo co udělat, jak něco třeba posunout, protože mě některé věci přijdou fakt marný, protože, promiňte mi to, ten, řekne to, všichni kradou a
a tím celé debaty, které byly a všechno, co se to takto tak jako spláchne do záchodu. Jak jste říkala, co by se muselo stát, aby ty lidé odešli? No nic, oni neodejdou. To ani nejde čekat. Jo. Tam ale v tomhle tom já úplně problém nevidím. Že jo? Tam jde o to, jestli ta společnost bude chtít, aby odešli a nakolik velká část té společnosti to bude jakoby případně chtít. A tady vlastně je ten problém, protože ta společnost to úplně nechce. Tudíž jako tam ta změna v tomhle tom ohledu je těžší a samozřejmě jako my musíme doufat, že budeme třeba vybírat rozumně, což taky je otázka, jestli budeme, teď mluvím i o sobě, a jestli jako budeme chtít dát prostor lidem, kteří jsou třeba slušnější, nebo jak to pomenovat. Nicméně i třeba tady to padlo, že my si idealizujeme pořád tu první republiku a ten popis, který vy jste nabídla o dnešních politicích, tak Václav Černý ve svých úplně brilantních pamětech takhle popsal poslance první republiky, ještě hůř de facto. A tomu tam jsem našel jenom dva politiky, kteří stáli za to. Takže ono to vlastně tady je a bude vždycky. Spíš je otázka opravdu, jak velká část té společnosti chce něco jiného. A tady je třeba si říct, že velká část té společnosti to prostě nechce. A je to nějaký druh poznávání, který možná, říkám, nám teď prostě bude jakoby chvíli trvat, ale ono to k té společnosti podle mě prostě patří. Možná v tom, že já vlastně tu politiku vůbec nevidím romanticky. Já v tomhle tom jsem realista nebo pragmatik, nevím, protože znám tu společnost, znám její silné stránky, slabé stránky, takže vlastně jako nemám pocit, že by to šlo s nás jakoby udělat líp. A myslím si, že tam jde jenom o to, jako kdo bude mít větší vytrvalost a kdo bude mít i větší schopnost jako přesvědčovat ostatní lidi, kde je ten problém, anebo kde naopak něco funguje. A vedle toho samozřejmě je také třeba říct, že si to musí uvědomat i ty politické strany, které, buďme upřímní, to té veřejnosti jako neulehčují. A teď nemyslím právě ty, které jsme tady pomenovali, že jsou problematické, ale i všechny ostatní. A ve chvíli, kdy ty strany říkají, že jsou to osudové rozhodující volby a vlastně se tak v mnoha ohledech nechovají, tak tím vlastně říkají té veřejnosti, ale zas tak zásadní volby to nejsou, když třeba nejsme schopni se domluvit na něčem, co chtěli nebo slibovali, že udělají. Takže v tom si myslím, že ten úkol je prostě navíc frontách a je otázka, jak jsem tady už říkal předtím, jestli opravdu nepotřebujeme prostě dostat trochu po hlavě, aby jsme se v tomhle ohledu jako probudili. Což se několikrát už stalo i třeba kolem té opoziční smlouvy, o které jsem psal tu první knihu, kdy ta společnost potom jako poměrně jasně zareagovala a donutila dokonce politiky jako odmítnout ten svůj plán, který měl celkem jasně nalajnovaný. Nic jiného vlastně jako mezi není a ani já nedokážu vlastně nabídnout kromě té vlastní aktivity a snahy to měnit. Dobrý večer, já jsem se vás chtěla zeptat, co si myslíte o společnosti, když se otevřete na sociálních sítích diskuze v nějakých stěžejních článků, protože několikrát, teda mě z toho zle, mně to přijde jak takový slovní průjem, a jestli to prostě je odraz společnosti, jo, to, co tam zaznívá, jo, ty kolikrát obroubí prostě komentáře, ty prostě, a děsí mě to, jestli tady to je fakt vzorek společnosti a co s tady těma lidma dělat, jak s tady těma lidma pracovat. Pokud jde o diskuze vlastně pod články a někdy na těch sítích, člověk to nesmí podceňovat, nicméně to je většinou to nejhorší, co v té společnosti je. A cítí tu možnost prostě tam jako vylít úplně všechno, co jde. Takže samozřejmě to má i trochu vliv potom na tu širší veřejnost, že trochu hrubne, nicméně moje zkušenost je, že opravdu to je prostě ta extrémní část té společnosti, která jako nereprezentuje ten většinový hlas.
i z toho důvodu je opravdu jako potřeba si na to dát pozor, třeba i pro média, která mnohdy potom zaměňují to, co tam čtou, za buď to většinový názor, nebo, a protože je to většinový názor, tak se tomu občas chtějí přizpůsobit, protože věří, že díky tomu budou mít třeba větší čtenost. Ale opravdu spíš si myslím, že to je prostě extrém, tak jako dřív byly čistě anonymy, že vám to chodilo jenom poštou v uvozovkách, tak dneska je to fakt jednoduchý, protože je to zadarmo a máte tisíc účtů. Jo? Já mám takovýho jednoho fandu, který je úplně úžasný. Myslím, že jsem skončil u počtu 78 nebo kolika jmen, pod kterými jako mi píše, že já vždycky zablokuju po té, co mi tam jakoby píše. A nevím, to samozřejmě vždycky pozná, jak už nemá, neumí vymýšlet ty jména, tak je to vždycky jako krátký, malý, ostrý, ta příjmení, což mi usnadňuje potom trochu, samozřejmě všem, kteří mají nějaký přívlastek ve jméně, se omlouvám, ale ne všechny to takhle blokuju, ale on používá víceméně tu samou větičku, která končí vždycky jako po volbách, uvidíš, jak skončíš a tak dále. Ale na tom vidíte, jakoby kolik lidí jako používá. A ještě jedno jsem měl úplně, to byla ještě lepší zkušenost, kdy to bylo vidět, že to už je jako profesionální stroj. Jsem měl nějaký takový šílený pro putinovský a částečně antisemický, já nevím, jakoby status se mi tam objevil. A on byl tak brutálně útočný, že jsem ho smazal a pak jsem tak 2 minuty jeho jenom mazal, jako skoro každou vteřinu, jak se tam objevoval pod jiným jménem úplně ten samý status. Tak to mě vysloveně zaujalo, jako jak profesionálně se to dá dělat. Takže i z tohohle důvodu je vidět, že to není obraz, tam často vám píšou opravdu lidi. Všichni, když jsme měli ty neregulované jako debatymi pod článkama, tak my jsme to samozřejmě viděli, jako že jeden člověk tam psal prostě pod 7, 8 jmény a takhle na to člověk musí myslet. Minimálně aspoň na to spoléhat. A část z nich to nejspíš ještě dělá profesionálně. To druhý podle mě rozhodně byl profesionální, to nedělá člověk jen tak z plezíru. Tady byl někdo v pořadí v dotazu. Ano, pán. Já jsem chtěl zareagovat na dvě věci, tak stručně. S těma komunistama, s tím Vojtěchem, to je přece jasná věc, to byla chyba na začátku. Když komunistická strana byla prohlášená za zločineckou a dneska je volenou parlamentní stranou, tak je něco špatně od začátku. Potom nikdo nemůže, s tím nemůže nikdo polemizovat. To je jedna věc. S těma elitama, to je druhá věc, že elita, ten, kdo je elita, se nestane elitou v tom momentě, když je vysazený někam nahoru do politiky. Ten člověk buď elitou už byl předtím, protože jí se nestane ze dne na den, že dostane nějaký hlasy, že dostane nějaký funkce. To je přece nesmysl. To je druhá věc. A elity, v úvozovkách elity, tam budou potát, pokud to budou chtít lidi, to je celý. Tady se nemusíme, bychom se teoreticky nemuseli o ničem jiným bavit. Půjde se k volbám a koho lidi zvolí, to bude. A pak můžou nadávat, až se můžu zblázni. A to je jedna věc. A za další lidi strašně lžou, ale lžou sami sobě. Jinak mluví úředník, když je v úřadě, jinak mluví úředník, když je v hospodě. Jinak mluví dělník, když je v dílně, jinak mluví, když je s nějakýma kamarádama, to je ze všech skupin. Ty hierarchie, ty společnosti. Každý mluví, když se setká s kamarádem, zapřesobí názor a bude mu kejvat na jeho názor. To je v nás, to je zakořeněný v tom národě. Tak co s tím teda? To je jako v kostele, já chodím 50 let, jsem chodil hrát, nejsem věřící, ale chodil jsem hrát 50 let do kostela. A tam babi klekají, že jo, jako prostě na klekátka a výjdou z kostela a ukamenovali by se. A často se s prostýma jménama. Tak to je přesně obraz společnosti. I v té politice. Naštěstí k tomuhle jsou i ty dobré odstíny. A teď nevím, kde byla jaká ruka. Tam myslím vzadu a pak tedy tam, ano. Já bych se vás chtěla zeptat, jak se vám jako novináři a jako člověku žije tedy v době, kde fakta nemají žádnou hodnotu a kde jich je navíc příliš mnoho?
Takže vlastně je obrovský problém. I když bych vzala všechna pravdivá fakta, tak jak si vždycky ověřit, že jsou pravdivá a jak se vůbec v tom jejich jako množství orientovat způsobem, aby to člověka nebrzdilo osobně i profesně. Hmm. No, nejdřív k tomu, jak se mi v tom žije, složitě, ale já vlastně od jak živa jsem tu profesi vnímal, jakože, že mým hlavním úkolem je řešit jako tu svoji roli a dělat tu práci prostě nejlíp, jak to jde, bez ohledu vlastně na to, jak je to jinde, nebo jaké se mění pohledy na tu profesi, nebo na ty principy. I z toho důvodu vlastně jsem v Respektu zůstal, letos, nebo za chvíli je to 20 let, protože mi přišlo, že tam člověk tu profesi jako může dělat tak, jakou má oni představu. Ale samozřejmě, že mě vlastně jako znepokojuje ta snadnost té lži a zároveň i jak spousta lidí chce po vás jako lež. A zároveň ještě bych dodal, jak dokonce lidé, což úplně chápu, jak jsou z něčeho znepokojení, tak právě říkají, tak jako trochu to parafrázu jako taky upravte, abyste pomohli jako té dobré věci, což prostě podle mě nejde, protože jakmile to člověk překročí, tak už prostě je hotovo. A na tu druhou část té vaší jakoby otázky, myslím, že jste pomenovala jako velký problém vlastně celého západního světa a obecně se radí, nebo i experti radí vlastně paradoxně ty zdroje informací co nejvíc zúžit. To znamená zúžit v tom, že vybrat si relevantní média nebo zdroje informací, což je vlastně na každém z vás, z nás. A potom jako z nich ty informace jako čerpat a samozřejmě křížit, než se nechat jako zahltit a strhnout tím, že tady musím něco přečíst, tady kouknu, tady mě někdo odved z Facebooku na tuhle stránku a tamhle. Už z toho jednoduchého důvodu, že prostě to není v naší kapacitě to všechno jakoby pojmout a vytváří to vlastně jakoby chaos víceméně jenom a pocit právě potom toho, že se vlastně nedá zorientovat vůbec v ničem. Takže jako já myslím, že ta rada je vlastně rozumná. To neznamená jako spolehnout se na jeden zdroj, to by byla chyba, ale myslím si, že když si člověk vybere 3-4 prostě dobré kvalitní zdroje, které člověk, myslím, že dokážeme posoudit v tom, že mají nějakou tradici, známe ty lidi, píšou to konkrétní lidi, známe příběh toho média, jak se chová to médium, když udělalo chybu a tak dále a tak dále. A myslím si, nebo jaký používá jazyk, to je třeba pro mě hodně důležité, jestli je emotivní, to znamená potažmo bulvární nebo tak. A to jsou nějaké jakoby indicie podle mě, jak posuzovat ten zdroj těch informací a jejich relevantnost a potom na tyhle ty zdroje se specializovat nebo se na ně soustředit. Připomněl jste mi ten takový okrajový typ. Někteří se s tím potýkají, odpoví na to, vyřeší to a ještě mají sílu to publikovat, což jeden z těch lidí, potkáte takové lidi na Facebooku a jeden z těch lidí je Jan Simkanič, který provozuje noviny.cz, zapamatovatelné, kam schromažďuje, je to takový rozcestník, ze kterého můžete jít dál a nemusíte, taková svodka. Tady byl dotaz. Já jsem jenom chtěla říct, že společnost je taková, jaké jsme my. A my jsme prokletá generace. Já jsem předválečná a snad už miminku se říkala, neřej, nebo tě tamhle teď uslyší. Pak se nějaký čas jásali, celá společnost spokojená po 45. Pak zase pozor, neříkej tohleto, buď opatrný. Nejdřív se čekal, že to brzo zmizí, a když to je 45 let, tak už jsme se úplně podvolili. A dneska ty mladí už zase třeba, já nevím, si to neumějí pochopit, nebo si toho neumějí vážit, nebo to, že mají tu svobodu a přehádějí to zase na druhou stranu, bych řekla. A potom takoví ti chytráci, tím hezky vylezou po hřbetě a to, co vědí, tam uplatňují a někdy opravdu hloupě můžu říct,
že když slyším některé naše poslance, tak přemýšlím o tom, jestli vůbec chodili do školy, zvlášť ministryně školství. Tak to byla glosa. Dotaz asi nevznikl. Já položím úplně zcela praktický dotaz, protože jsme se nestihli s Erikem domluvit na časovém harmonogramu. Je 7:30. Vás zítra ráno čeká, tuším, začátek finišování čísla na příští týden. Takže začneme pomalu končit? Jako nemusíme, jestli by, ale spíš vy, abyste nebyli unavený. Takže my vždycky teda necháme určitý čas, aby kdo chce vám říct něco v kuloárech, tak aby měl možnost. Takže určitě. To taková slabá půlhodinka, bych řekl, bude dnes. Kdybychom, pane Tabery, pokračovali. Nevyháním vás, tak to není myšleno. Tak ještě chvíli, než se zvedne první člověk, který odejde, který to ukončí, a jsem dal na vás odpovědnost, a pak budeme volná zábava. Tak mě se hodila teď vaše glosa, dobrý den, já jsem Anna Sandíková. Já bych si dovolila hovořit za tu mladší generaci, já jsem ročník 89. A myslím si, když se koukám kolem sebe, že nás je tady zástupců té mladší generace poměrně dost. A nechci říkat, že chci obhajovat naši generaci, ale myslím si, že je nás hodně, kteří... Nemusíte, já je že hodně jich je dobrý a hodně jich je tolik, kteří si s tím nevědí rady. To si dovolím souhlasit, ať teda se mám tak trošku možná dát naději, že jsou tu i tací, kteří si váží toho, že máme svobodu a... Spíš se setkávám v současné době s tím, že naše generace se začíná o tu svobodu bát. Alespoň ti jedinci, kteří si uvědomují, že ty generace před námi nám ji získaly v podstatě a my bychom s ní mohli teď nějak nakládat, ale vlastně zase ty generace, já mám teda teď subjektivní pocit, že nám ji zase se snaží sebrat. A upřímně říkám, že vlastně nevím, co s tím dělat. Snažím se aktivně působit, jak jen to jde. Ale začíná mi takový pocit, že to zní do prázdna, tahle ta aktivita. A chtěla jsem se vás zeptat, jestli jste i v téhle oblasti optimistou, že ten strach nemusí být tak velký pro nás, že to, že třeba teď ty volby nedopadnou podle našich představ, nemusí znamenat, že o tu svobodu přijdeme. Že to není tak fatální. Že se nestane to, že na 40 let prostě se znova dostaneme někam, kam bychom se asi dostat nechtěli. Tak jako první věc vlastně já jsem optimista, zároveň já vlastně jistou obavu, že se to někam může zvrtnout, mám vždycky. U každých voleb, u každých politiků a beru to jako zdravou ostražitost, protože jako před tím rizikem svodu z moci a tak dále vlastně není odolný vůbec nikdo. Takže to riziko je u kohokoliv. Myslím si, že máte pravdu v něčem bohužel, že jako přibývá část společnosti, která je připravena nebo ochotna ty svobody znova zužovat, že vlastně my jsme dlouho žili i ten Západ, a vlastně potažmo paradoxně i my, z energie těch generací, prostě z těch 60. let, kdy se naopak vlastně jako úplně rozprsklo ta představa o tom, jak široká ta práva mohou být, od prostě sexu až po rovnoprávnost prostě žen, mužů, ras a já nevím čeho všeho. A tahle ta generace, která tohleto jako vlastně jako vybojovala a žila tím, tak ta dneska vlastně pomalu odchází a teď vlastně máme novou vlnu síly nebo energie, která říká, že ten svět je tak jako rozrušený, že aby jsme přežili, tak musíme se zdát nějakých svých svobod vlastním našem vlastním zájmu, což je podle mě samozřejmě klam. Já věřím, nebo v jistý jakoby optimismus, vyplývá mimo jiné, mimochodem, z těch mladších generací,
Byť u nich vidím bohužel zatím jako nadstandardní, kdybychom to brali procentuálně, což i ukazují ty výzkumy, že v rámci OECD je nejmenší zájem o politiku u českých mladých lidí. Nicméně, ta jejich jistá, teď myslím právě jako plošně, živelnost nebo uvědomňování si myslím z toho, jak těží z toho svobodného světa, znamená, že ve chvíli, kdyby byl problém, tak budou asi mnohem aktivnější. Protože myslím, a něčem to vlastně chápu, byť furt apeluju v opaku, tak chápu, proč je těžký si představit, že by měli mít zájem dneska o politiku, když ta politika projevuje úplně nulový zájem de facto o ně, nebo o vás. Ale zároveň třeba se setkávám s tím, že když už, nebo ta část, která je aktivní z těch mladších generací, tak je mnohem vyzrálejší a aktivnější, než byla třeba moje generace. Úplně jednoznačně. Tam ten posun k lepšímu jako vidím úplně hmatatelně. Teď jde spíš o to, jako aby jsme měli tu představivost, jaká rizika nastat mohou a že jako je nutné se v něčem probudit. A můj přes všechna rizika, která vidím, která jsou spojená s těma příštíma volbama, tak si myslím, že to není jako by volba buď to svoboda nebo diktatura. Takhle to není a v něčem, už se to někde říkal, vlastně by to bylo lákavý, protože kdyby ta diktatura takhle jednoduše hrozila, tak si myslím, že ta společnost se fakt zvedne a naštve. Já se víc bojím únavného, rozpatlaného, zdlouhavého jako rozmělňování toho, čeho jsme podle mě jako dosáhli ve vztahu k té svobodě. A my bohužel právě jako v té trpělivosti a v té aktivitě nejsme úplně jako dobrý. Ale vlastně jako pořád já vždycky říkám, jako novinář já vidím to nejhorší z české společnosti, ale je to nejlepší. A v tom já, jako mě to vlastně uklidňuje nějakým způsobem, protože znám sílu té společnosti a věřím, že není tak lokajská, jak si mnohí myslí a dokonce jak mnozí doufají. Jenom je nutný jako vést nebo probouzet tu společnost a vědomí, že prostě ta rizika tady jsou a že si to nemůžeme nechat jako uplynout a že ti politici tuhle tu věc prostě za nás nevyřeší. Nikdo. A ani ty dobrý, ani ty špatný, že to je prostě čistě na nás. A já se omlouvám. Já si myslím, že tady zastupuji jednu z těch nejmladších generací, co tady já jsem letos odmaturoval, teď jsem nastoupil na vysokou školu. A můj pocit z toho je takovej, že jsme věnovali desítky hodin teorie relativity, ale ani jednu hodinu rozboru politiky, ani jednu hodinu prostě rozboru nějakých médií, dostupných zdrojů. A zajímal by mě váš názor na to, proč se to vlastně na těch školách neučí, proč se neučí vlastně spíš ta motivace k tomu zjišťovat si ty informace, než právě jakoby věci, které se dají jednoduše dohledat, které jsou prostě dané. A jak byste řešil vlastně tenhle problém? Vy jste trochu na to podle mě i lehce odpověděl. Já jsem přesvědčen, že v něčem vlastně tady o to ta politická reprezentace, která by měla vlastně jakoby v tomhle tom dát nějaké zadání, že vlastně o to nestojí. Kritický občan je náročný občan v mnoha ohledech prostě. A vždycky bude snadnější jako ovládat nebo vést společnost, která si nebude uvědomovat své možnosti, sílu a tak dále. A kdekoliv, protože jsem často chodím i na různé školy a bavím se s učiteli nebo s řediteli, dneska zkoušet jako vychovávat nebo vzdělávat ke kritickému myšlení, uspůsobovat tomu té osnovy a tak dále, je velice náročné, protože každou chvíli vám jako přijde nějaký rodič a říká, a vy chcete určovat mýmu dítěti, co si má myslet. Tak to teda v žádném případě. A tohle je jak uvnitř těch škol, tak ale i často v rámci té veřejné debaty, mluví takhle prezident, řada vlastně těch alternativních médií a tak dále. To znamená, my tady máme velkou sílu proti tomu, aby české vzdělávání vypadalo tak, jak vy byste si přál. I ze stejného důvodu se strašně málo mluví o moderní historii.
protože ty učitelé se bojí, že budou nařčeni, že jsou proti komunismu, nebo přijdu tam rodiče, já jsem byl ve straně, to znamená, že jsem špatný, protože to říkáte mému dítěti a tak dále. To jsou konkrétní věci, konkrétní případy, které jako slýchávám od těch učitelů. Někde to dělají přesto, nerezignují na to, ale globálně to zadání nebo ta představa, že by takhle mělo vypadat školství u nás, je malé. Vezměte si, to je téma, já to vzmínuju té knížce, pro mě jedno z nejdůležitějších a úplně absurdní, protože myslím, že jsme v tomhle opravdu raritní země. Kolik politiků říká, že máme vyhnat děti z gymnázií a poslat je do učilišť nebo nějakých technických oborů? Že prostě by se to mělo jakoby zredukovat, což je úplně absurdní teze, nebezpečná teze, ale de facto bych řekl, že takových 70-80% české politické reprezentace tohleto prosazuje a já v tom vidím de facto snahu o likvidaci budoucnosti téhle společnosti. Takže tak nějak bych vám na tu vaši otázku odpověděl. Jste ještě řešil tenhle problém? No úplně opačně, to znamená, že bych vedl, úplně normálně bych vedl o tom, jak vést, jak vlastně probouzet a co to je kritické myšlení. To znamená, u jakých témat je nutné si klást otázky, protože to není spojeno s politikou. To je třeba finanční gramotnost, což je strašně důležité téma pro celou společnost a tak dále. To znamená vůbec přemýšlet o tom, když se řeší nějaké téma, kde hledat informace, jak přemýšlet o těch informací, jak se pozná nebo aspoň přibližně rozezná nějaká ověřitelná informace od manipulace, lží a tak dále. To jsou věci, které ve většině západní zemí se učí už hodně odmala. U nás je to, v některé škole jsou v tom úplně ukázkové, jako příkladné, ale je to velice, velice zřídka zatím, bohužel. Děkuji. Tady byla nějaká ruka, myslím pán, ano. Já bych se vás zeptal, tady bylo takový spousta polemiků o pravdu společnosti. Pamatuju se, když začaly svobodné volby, tak byly kandidátky plný doktorů. To byly vždycky úspěšní. Teď myslíte, že se to změnilo tak, že kdyby byly kandidátky plný redaktorů, například médií Pleska a podobně, byly by úspěšní taky? No, jak je znám, tak myslím, že úplně ne. Při vší kritičnosti k nadbytku lékařů, tak myslím si, že tam je jistá, jak to říct kulantně, větší, nechci říct inteligence, protože by to znělo tak strašně nefér. Ale prostě myslím si, že by to úplně nefungovalo. Samozřejmě s výjimkou toho, pokud by jako Blesk neřekl, jako volte, nebo někdo volte naše redaktory. Ta síla by potom jako být mohla. Ale obecně já jsem jako i problém u těch lékařů, že sice jsou inteligentní, ale často o té politice vůbec nic nevědí. A já jsem dával příklad, teď nevím, jestli je v té knížce, ale rozhodně jsem ho několikrát používal. Příklad, myslím, že to bylo v senátní volbě v Olomouci, nebo kde se dostali do druhého kola proti sobě šéf záchranky a druhý byl nějaký chirurg nebo něco. A tam se ptali, jaký mezi nimi rozdíl. A řekl, no asi žádný. A to myslím, že bylo úplně přesný, jo, protože jako oni jsou experti ve svém oboru. Máme samozřejmě, jako cítíme doktory, ale to tam vůbec není žádná jistota, že to budou i dobří politici. A u novinářů to platí dvojnásob. No já jsem mířil na to, že tyhle ty časopisy mají stovky tisíc čtenářů, že jo? Řekl jim možná voličů. Tak my jsme to viděli, když bylo Věci veřejné a pan Jon, který mu rozhodně ta známost pomohla. A víme, jak to vypadalo a jak to dopadlo. Takže z toho důvodu doufám, že vás teď nikdo neslyšel a nebudou to zkoušet. Markéta Černová, já jsem asi jenom o rok starší než ten kameraman a komunismus jsem nezažila, ale chtěla bych se vás zeptat, co si myslíte o tom, že doteďka vlastně máme komunistickou stranu v politice, co si myslíte o tom, jestli nebyla chyba, že ji Havel nezakázal, protože jestli by se třeba nestalo to, že kdyby ji Havel zakázal, tak je dost možný, že ty paraziti, nebo nechci říct paraziti, ale lidi, kteří by
používali jejich systém dál, by se objevili v jiné politické straně? Nebo naopak by třeba nenastalo to, že dneska v průzkumech je komunistická strana na druhém místě? Tak jaký je váš názor na to? Já bych to možná doplnil, že to je bolestivé a časté téma. Ti lidé by nezmizeli, ale aspoň by zlo bylo pojmenováno zlem a postavilo jako ten symbol mimo zákon. Že nemáme českou nacistickou stranu. Ano, ale můžeme... Ano. Souhlasím, ale můžeme říct, prostě nacismus je pro nás toto a toto. A když říkneme komunismus je pro nás toto a toto, tak už vždycky z mého pohledu je tady nějaké... No ale, víte, ale tři tečky. Já takhle, první věc, že Havel to zakázat nemohl, tu pravomoc by neměl, nebo neměl. Já si myslím, že jí zakázat měli, že to tak jako, že prostě neměla mít právo fungovat dál, vzhledem k tomu, co udělala. Ale do jisté míry chápu tu z dnešního pohledu samozřejmě naivní představu tehdy vlastně té politické a nejenom politické reprezentace, která si myslela, že je tak jasné přeci, co ta strana dělala, že ta společnost jí odmítne a nebude jí volit a že to bude vlastně ten nejlepší konec té strany, že ta společnost jí odmítne. A což se prostě nestalo, byl to omyl, bylo to naivní, ale já si myslím, že se to zakázat mělo. Já jsem rád, že ten že ta revoluce byla vlastně jakoby sametová, je to dobře, ale myslím si, že ten zákaz by na tom nic neměnil. A že přesně tak jako prostě nemůže být ten NSDAP, tak prostě nemá být ani komunistická strana. Ale tehdy jako ta perspektiva byla prostě úplně jiná. Pojďme se věnovat jako budoucnosti, to znamená, jak změnit to státní plánování ekonomiky a nastavit nové instituce a tohle se vyřeší samo. Což prostě byl jako omyl obrovský. Ono by samozřejmě ta strana nebo ti voliči a ti členové by se objevili někde jinde, ale ta symbolická rovina podle mě by byla správná, kdyby se zakázala. Tady pán se ptá, pak začne. Taková všeobecná souha lidí, takových normálních slušných lidí je, aby ta společnost nějak to smínus fungovala, tak potom říkají, no, aby ty politicky měli lidi vzdělaný, slušný, jo, prostě s těma kladama všeobecně známýma. A ono to je takový trošku složitější, protože jsou lidi, kteří se věnují vědecký práci, třeba celý život pracují na nějakým problému, který je přínosný pro tu společnost. Tomu státu vydělávají obrovský peníze, zdravotnictví, já nevím, na co si můžete vzpomenout všechno. Ale jsou to lidi, kteří si nedokážou zavázat kaničku, že jo. Oni dělají špičkový výzkum, ale v praktickém životě jsou jako trošku, dejme tomu, pozadu. Na to byl, já to trošku odlačím, na to byl pěkný kor takovej, oni vyběhalo prostí, že byli čtyři kucí, takový studenti, seděli takhle, měli pipetky jako vy s tou vodou, a tam bylo pod tím rozverný večírek studentů CVUT. Takže jo, lidi jsou špičkoví ve svým oboru, ale no, a teď, co si myslíte, tak jako, nebo kdo to rozhodne, takový člověk byl by třeba dobrý politik, třeba jo, ale stála by špičková práce. Někteří si to neuvědomují, tak tam je to trošku jedno, protože ty zůstanou u ty svý práce, a pak jsou ty druhý, který by třeba nějakým morálním tlačením, kuzením, jako šli do tu politiky, ale zase by ta společnost přišla o špičkový záležitosti. Jak to rozhodnout, že jo? Jako kůra lidí řekne, no do politiky bych šel proto. Tyhle ty lidi řekne, no do politiky bych nešel pro tohle zase, kdybych musel opustit svou práci. Já myslím, že vlastně na to je jednoduchá otázka, tohle se musí zodpovědět každý sám. No přesně. Tak, dotaz, pan kameraman, jako na druhou otázku. Tak, dotaz, pak tady. Když tady pan Václava Havla, tak si myslím, jako, že jsme měli připomínat vlastně ten jeho odkaz o tom, že on chtěl, aby jsme vybudovali občanskou společnost. A
mám prostě takový optimistický pocit, že se to pomaličku daří. A chtěla bych se zeptat, jestli to není jakoby tato potřeba cesta. Jedna cesta se ukazuje možná jakoby přes ty starosty od těch vesnic a měst nahoru do politiky vyšší, kteří znají ten reálný život a ty reálné problémy. Ale jestli by na druhou stranu ještě neměla jít jakoby ta jedna větevka občanská a snažit se nějak jakoby dělat nějaké občanské prostě skupiny na základě jakýchkoliv prostě zájmů nebo potřeb lidí, jestli tohle potřeba není. Já myslím, že úplně jednoznačně a nejdůležitější cesta. Tak trochu děláme tady, tak trochu víc je to součástí celé tohle knihkupectví a aktivita pana Friče a dalších lidí, které já potkávám právě po Česku hodně. Z toho jako mě plyne jistá míra optimismu, protože je to projev nějakého zájmu, aktivity a kolem toho se vytváří další platforma a zároveň do které se zapojuje i ten mladší nebo nejmladší generace. Já bych jenom, on je to detail, ale jenom bych jako věnoval pozornost tomu, jak tady vlastně jako mladí, což můžu říct, dva úplně mladí, vlastně jak hezky dokázali sformulovat vlastně otázku a nějaký postřeh před vlastně řekněme plným sálem s jakým klidem, který já obdivuju, protože v jejich věku já bych se nezvedl. To jsou prostě jakoby ty dílčí věci, které podle mě tu společnost mění a vytváří a těch lidí prostě z mého pohledu i přes všechny ty problémy přibývá, ne ubývá. Teď jenom otázka, jak se to dá potom, jak jsem říkal, zužitkovat v té větší rovině, to žádné pochybně prostě nějakým způsobem přijde, ale ta základna v té občanské společnosti je klíčová, jak jste přesně říkala, a podle mě už je tady a vytváří se a zvětšuje. Teď je jenom důležité si uvědomit, že to nemáme opustit a že se nemá propadat pesimismu, čemu já se nejvíc bojím po těch volbách, kdy to jako na spoustu lidí může žuchnout a že se zavřou. To by podle mě byla úplně nejhorší reakce na případně, může to dopadnout jinak, případně nastalou situaci po volbách. Já se chci zeptat, jak to vidíte, tak nějak zhruba, já vím, že na to neodpovíte, že to je hrozně těžký, ale já samozřejmě mám ten strach taky a to především o to, že skutečně příští 4 roky ty volby vlastně budou mít jediný téma pro mě, jestli zůstaneme v Evropě nebo ne. A i já propadám totální depresi, protože to vidím u lidí v práci, nechci vůbec komentovat ty diskuze, prostě to je vůbec jako otřesný. Věřím strašně opravdu tu generaci, tu mladší, než jsem já. Jo, tak mě 40, že jo, ale furt si říkám, sakra, tak dobrý, ale tak jsou tady kupa Mary. Ale zároveň se bojím té generace té starší, protože ta je docela silná. A oni prostě starší lidi jsou strašně fajn, ale pokud jsou teda občanské aktivní, že jo. Ale pokud zalezou k internetu a tam si žijou vzpomínky nějaký na době minulý, tak tam už to potom dost fajn není. A co myslíte? Bude to opravdu teď téma Czexit a je to vůbec reálná možnost pro nás, že během, dejme tomu, následujících 4 letech zahájí Česká republika skutečně tohleto téma tak, jakože na evropské úrovni? Samozřejmě díky tomu, že nevidím, nebo kvůli tomu, že nevidím do budoucnosti a nevidím, jak ta třeba vláda bude vypadat, tak se mi těžko tohle odhaduje. Ale z tohoto důvodu já jsem napsal text, který asi vyvolal největší ohlas, který jsem zažil, negativní ohlas u celé řady lidí, ve kterém jsem psal, že ty demokratické proevropské strany by za samozřejmě jistých okolností měly uvažovat o variantě, že když bude vláda prostě Babiše, takže tam budou oni. A já si úplně uvědomuju, jak nelehký úkol to by to byl, jak možná dokonce nesplnitelný. Nicméně já vím, jak by vypadalo Česko, kdyby mělo vládu ANO s částí kolem Klause mladšího nebo Okamury, ať už s přímou účastí nebo podporou. A pak si myslím, že de facto Czexit,
ať už by byl ve formě, že bychom odešli, nebo zůstaneme, ale ono se dá jako vystoupit de facto tak trochu jako Maďarsko, že jste dál členy, ale už vlastně nejste. A já v tom vidím riziko. A to je třeba jeden z těch kompromisů, o kterých jsem mluvil. Já bych s Babišem samozřejmě vůbec nemohl spolupracovat a sedět ve vládě, vůbec to nemohu představit. Ale jako jistou trochu jako doufám, že pokud je někdo vstupuje do politiky, tak prostě přemýšlí o tom, co je největší zájem té společnosti. A udělá maximum pro to, aby ta společnost prostě to přečkala ve zdraví. A teď to berte, že to, co říkám, je čistá teorie, protože my nevíme, jak silná by tam byla ta parita, jaký by byly pravidla, většina, jestli by mělo ano nebo ne a tak dále, tak dále. Mě šlo jenom o to, jak jenom jako probudit to myšlení nebo tu představu, že ta situace taková prostě být může. Jo. A pokud si všichni řeknou, že ne vůbec o téhle jako možnosti nebo ani debatovat, tak se trochu bojím, jako vlastně, nebojím, my to zvládneme, tak jako tak, ale prostě bude to mnohem namáhavější a těžší, než by být mohlo. Ale fatalista nejsem. Nejsem prostě. Už z toho důvodu, že myslím, že kdybych byl, tak nemám dělat profesi, kterou dělám. Vzadu dotaz. Já jsem se chtěl zeptat na takovou praktickou věc, v podstatě to navazuje na předchozí dotaz. Ještě se vrátím k tomu vlastně financování těch dnešních zkomunikacích médií tím klasickým způsobem. Já bych řekl, že asi bude nutné se smířit s tím, že prostě ty lidi nebudou ukončit, zvlášť v tomto národě, že prostě ty média budou muset být sponzorovány, ať už je to někam osvícený, nebo primární kroucha, ale nebo vlastně. Takže můj dotaz zní, jste připraveni jako redakce Respektu nebo Respektu celé vaše vydavatelství, které vydává další prostě objektivní tituly, jak na internetu i papírově, jestli jste připraveni na situaci, která prostě může být třeba píská maďarské nebo nebo že ruské, že prostě veřejnoprávní média budou prostě do kype, a vám třeba bude někdo šlapat na krk, ať už formou nějaký finanční kontrol, nebo prostě, že třeba lidi, kteří pravděpodobně si vedou představit, že ne nějak bez, ze svých vlastně jiných perspektivy platit, tak vlastně třeba budou tak znechuceni, že úplně odstupovat nejdou a tak dále. Takže jestli jste připraveni schválit nějaký nouzový scénář pro vlastně tuto tu situaci? Nemám, on vlastně ani nejde. A já jsem pořád vlastně přesvědčen o tom, že pokud to médium nemá dostatek čtenářů, kteří jsou ochotni za něj platit, tak de facto vlastně nemá být. Zní to trochu jako tvrdě už z toho důvodu, že vlastně Respekt byl vlastně po docela dlouhou dobu přežíval jenom díky tomu, že mu někdo vždycky dorovnal tu ztrátu. Ale třeba já jako šéfredaktor jsem měl vždycky ambici, já jsem rád, že se to povedlo, že ten časopis si na sebe vydělá. Je to totiž strašně důležité to vědět, protože to znamená, že vy máte vztah s tím čtenářem. Ten čtenář je pro vás důležitý, protože vlastně díky němu ta redakce může nějakým způsobem fungovat. Úplná závislost na majiteli, ať je jakýkoliv, není taky zdravá. A spíš bych si, jako si asi říkal, že pak by kdyby nastala úplně ta krizová situace, jak vy popisujete, tak si myslím, že by asi probíhaly prostě zkoušky nebo pokusy to zkusit nějakým způsobem jinak. A asi by to bylo ještě k další fragmentaci, to znamená zmenšování těch redakcí, což je, jak jsem říkal už předtím, vlastně jakoby špatně. A pak by se vidělo. Ale vlastně, a já to považuji za důležité, moje ambice je pořád dělat co nejčtenější médium, které jako může být, a to aniž bych uhybal ze své představy kvalitního obsahu, ale chci, aby to ta veřejnost četla, aby byla ochotná za to platit prostě. Jestli ne, tak to znamená, že prostě nemáte, prostě vás není zájem. A ať to potom zkouší někdo, kdo to bude dělat třeba líp a ta společnost o to ten zájem
mít bude. A to mluvím čistě o tom vztahu vůči čtenářům. Jako jestli bude někdo zkoušet nějaký tlak zvenku, zaprvé už toho bylo spousta, tak nějaký nácvik jako máme a odolnost taky. Takže v tom bych vlastně úplně problém neviděl. Tam by spíš bylo překvapně příjemný, kdyby to bylo jinak. Ale to je velká otázka. Já to říkám pořád vlastně, když se někdo ptá, jak vidím budoucnost respektu a tak dále. Já vůbec nevím. Tady se prostě může stát teoreticky, že za rok nebude. Protože prostě se ta společnost rozhodne, že už nechce číst, nebo ty mladší generace, které vidím na ledech jako pozitivně, ale prostě vyrůstají ve světě, kde se neplatí za informace, což je vidět trend na celém západním světě. A pokud se nepodaří přesvědčit, že prostě to je nutné za ten obsah platit, tak hold, ta mediální scéna bude vypadat ještě úplně jinak, nebo bude vypadat jinak, než vypadá dneska. Ale pro mě je vědomí čtenářů a vztahu k čtenářům, a že oni mají zájem o ten obsah, je pro mě klíčová. Pro mě je to dokonce úplně o míle důležitější, než vůbec vztah k majiteli nebo vztah k vydavatelství, protože my to děláme pro ty čtenáře. Takže v tom by ta situace byla nepříjemná. No, bohužel minimálně, my nejsme úplně oblíbení u inzerentů. Je to tady inzerentů a to je zase věc, která podle mě s různým papělosti a politickým platům, ale myslím, že je skutečně. A jestli není cesta teda vlastně ty síly zlá vlastně Rusko a... Já se omlouvám, máme díky doma. Děkuji. Děkuji. Užívají tak masivní prostě příjemné prostředky a lidí. Proto, aby tady vlastně jako by to jednodušeně řečeno zlo zvítězilo. Jste říkal, že jsou třeba tlaky na to, abyste někde přistrčili tu pravdu jako směrem k tomu, že to, to samozřejmě to postaví. Myslím si, že tohle nějakého osvíceného mecenáše, nějakých třeba těch lidí, který ovládají ty obrovské internetové firmy a tak dále, že bude opravdu nezastupitelná, pokud do té demokracie nemáme přijít. Pokud třeba někdo pověsí něco na seznam, tak je nějaká polovinu nádhera. Tak už prostě to je nějaký něco, s čím se pracuje. Co může ohledně to veřejný zvonit. Já bych jako tomu šel trošku na pleti, ale nečekal na to, až ten čtenář si to řekne a zaplatí si něco. No to já nečekám. Já nečekám, nicméně prostě pro nás není cesta seznamu, jako to je prostě úplně mainstreamový médium, navíc jiného druhu jako polovidea. My jsme prostě tištěný médium, který nabízí docela složitý čtení, nebo v některých jako aspektech. Už z toho důvodu my nikdy nebudeme samozřejmě ten jako big... No. Ale jakoby uvidíme, jak říkám, ono tady nejde jenom o proměnu vztahu, řekněme, nějaký síly, moci vůči médiím. Tady se opravdu zásadně mění i vůbec přístup k médiím, kdy spousta lidí vám řekne, je, vy máte tohle téma, to je prima, máte o tom video? A když řekneme, že ne, tak aha. Takže já prostě nevím, třeba nebudeme už číst noviny a časopisy a ten prostor tam nebude a bude ta žurnalistika vypadat úplně jinak, pak jsem teda jako nahranej, protože mě ten obraz prostě nejde a vlastně mě ani nebaví, ale jakoby kdo ví, no. Takže v tomhle já tomu úplně naproti nejdu. Já čemu jdu naproti, tak to je prostě vztah ke čtenáři, vztah k obsahu, snažit se udělat nejlíp, jak to jde, komunikovat se čtenáři a tomu věřím. A teda musím říct, teda zaklepat vlastně, že zatím to funguje nadstandardně, protože za poslední 8 let, kdy prostě ekonomická krize porožila i řadu jako titulů, nejenom u nás, ve světě, nebo klesají drtí většině prodaný náklady, tak my jsme ho zdvojnásobili. To znamená, že si to tu čtenářskou obec zatím prostě nachází a kdo ví, tak třeba nebude klesat a bude naopak stoupat. Uvidíme. A já bych to směřoval k posledním dotazům. Tady.
Jen jsem se chtěl zeptat, jak vidíte jako novinář vlastně úlohu médií v propojování té občanské společnosti s těmi politiky, protože mě někdy připadá, že tyto debaty se odehrávají hodně před volbami, politici jsou uzavření v té své straně, mají nějaké názory, a nakolik vůbec ty politici se snaží vůbec zajímat se o ty věci veřejné, jestli oni nejezdí náhodou na ty meetingy jenom před těmi volbami, aby byli zvoleni, aby si to, aby ti lidé v té chvíli si je pamatovali, ale po těch volbách už si tolik pamatovat nemusí, že oni si stejně budou dělat tu svoji politiku. A nakolik ti politici ve skutečnosti mluví za ty veřejné zájmy těch lidí, že politika je veřejnost, že veřejné zájmy. A to by měla být úloha podle mého názoru těch médií a nakolik se teda médií podle vašeho názoru daří propojovat tu občanskou společnost s těmi politiky, aby oni se více zajímali o ty veřejné zájmy a skutečně mluvili za tu veřejnost a nejenom za svoji stranu nebo za svoje stranické zájmy, za svoje dokonce osobní zájmy. Že tam to může být hodně zkreslené a tím pádem tu společnost můžou vést úplně na cestí de facto. No, já myslím, že vlastně asi málo. Samozřejmě jako něčem můžeme brát, že ten základní, nebo ta základní role médií je, že prostě informujete, to znamená, ta občanská společnost ví o těch politicích a politici ví o té občanské společnosti. Což i v tomhle tom nějakým způsobem můžeme mluvit o tom, že ta média vlastně selhávají. A já vlastně, jak tu politiku znám a jak znám ty politiky, tak de facto si myslím, že oni by paradoxně ve velké části ten zájem té občanské společnosti spíš přivítali, než by se před ní chtěli ukrývat. Je to spíš takový pocit vzájemně, že se jedni si myslí, že ty druhý nás nechtějí a tamty zase myslí, že o nás nemají zájem. A máte pravdu a rozhodně je asi dobré o tom přemýšlet, jak vlastně nebo větší roli v tom mohou média jakoby se hrát roli, jak pomoct nějaké té vzájemné debatě a poznávání. My se o to občas jakoby snažíme i v organizování různých vlastně debat, které jsou právě mimo Prahu, což je asi nejdůležitější. A za druhé jsou často jakoby odtržené od těch jako žabomyší, nebo kteří jako zbytečný šarvátek a víc jakoby spojit s nějakým konkrétním tématem. Ale je to rozhodně něco, na čem můžeme i my, já musím mluvit za respekt, protože vlastně za jiný mluvit nemůžu, v čem můžeme být ještě aktivnější. Já musím dodat, že můj pocit je takový, že ti vrcholní politici by z mého pohledu v tom ideálním případě měli vyrůst z té občanské společnosti. Rozhodně. Měla být elita toho národa a ti lidé, kteří by měli jít za tou elitou, tak musí v nich vidět autoritu. Když se podíváte, za kým jdou, tak oni momentálně někomu uvěří z nějakého důvodu, ty motivy můžou být různé. Je to otázka, kdyby se někdo zeptal, proč uvěří Babišovi, proč věří pořád té komunistické straně a tak dále a tak dále. Takže z mého pohledu možná chyba je v tom, že nikdo neupozorní na to, že třeba ty politici, kteří jsou tam dlouhou dobu, takový ti matadoři, nebo jak bych to řekl, tak jestli skutečně mluví za ten národ, nebo jestli to jsou tam ze setrvačnosti těch řadu let a myslí si, že prostě pokaždý někdo znovu zvolí. Vždycky. A teď se všichni ptáme, a proč je znovu zvolili? A upadáme do té represe zase po tom. Ale ne vždycky, vemte, kolik lidí, tehdy tím byl jako takovým reprezentantem byl Ivan Langer, kolik lidí si myslel, že to má navždy a ta společnost je dokázala vystříhat. A zároveň si myslím, že i část té politické reprezentace přichází z občanské společnosti. Tam je spíš otázka, jako jak časté to je a jestli to je náhoda, nebo jestli to je už nějaký projev změny, ale jako myslím, že se to děje, ale že se tomu rozhodně jako dá pomoct, aby se to dělalo jako mnohem častěji. To bude otázka, kdo je ochoten sledovat jednání parlamentu 2 hodiny ráno, že? To je otázka, že? To otázka není nikdo. Ale to bylo perfektní. Já jsem jeden čas pracoval v komunální sféře a když jsme říkali, že lidé chodili na zastupitelstvo a vyjadřovali se k něčemu, tak všichni hovoří po straně, ale když mají na to zastupitelstvo, tak oni tam nepřijdou. A teď je otázka, proč? To jsou zase různé důvody, že? Kde jsme jako společnost a proč tam nechodíme, proč se nezajímáme o veřejné zájmy, o veřejné vlastně věci. Takže ono je to i nás, jako na druhé straně. Děkuju. Poslední dotaz. Já bych chtěla poradit. Tak tady žádost o rychlou radu, tam je poslední dotaz. Tak Darina? To bude strašně rychlý. Vy mě provokujete totiž tou obálkou pořád. Co byste řekl člověku, který vám argumentuje, že Babiš je vlastně jako Baťa? Dokonce začíná na ba. Že přece to byl úspěšný podnikatel. Přece on teda ví a no, tak mi poradte něco.
Klidně dobře, já to pak tady s tebou proberu. Jako podnikatel. Já by na to řekl, že Baťa zůstal u podnikání. Já bych se chtěla pana šéfredaktora zeptat, hodně se tady hovoří o tom, že žijeme v postfaktické době, že lidi v podstatě, že kdokoliv může někam přijít a něco říct a lidi tomu můžou věřit. Zároveň se tady hovořilo o tom, že prostě lidé se snaží rozvíjet kritické myšlení, ale já se domnívám, že toto vlastně bude trvat hodně dlouho, než k tomu dojde, než se to kritické myšlení, že lidi jakoby začnou přemýšlet o těch médiích a o těch informacích, že to bude trvat opravdu hodně dlouho. Já bych se chtěla zeptat, co si jako novinář myslíte o tom, že se diskutuje o tom, že by existoval nějaký vyšší orgán, který by zabraňoval šíření těch dezinformací, těch alternativních faktů, různých hoaxů a tak. Tak co si o tom myslíte? Jestli si myslíte, že by takový orgán měl existovat? Protože tam samozřejmě vždycky jako je možnost toho, že vždycky bude diktovat někdo, kdo bude diktovat, co je pravda. Že to je vždycky jako z části cesta do pekla. Tak bych se chtěla zeptat, co si o tom myslíte? Jestli by něco takového mělo být? A jestli by to mělo mít jako by tu výkonnou moc? Díky moc. Asi to vidím podobně, jako jak jste naznačila v té druhé části. Já mám velký problém samozřejmě s fake news, s manipulacemi, je to velké riziko. Nicméně žádný úřad by neměl mít právo rozhodovat o tom, co je pravda, co není. Už z toho důvodu, že myslím, že náš časopis by byl velice brzo jednou z prvních obětí. Ale má to jednu výjimku a vlastně de facto dneska na to ten úřad máme. A to si myslím, že je správná. Pokud se třeba objeví informace na sítích alternativních médií a začne to šířit, dejme tomu, že v České republice někdo otrávil veškerou pitnou vodu, tak si myslím, že to je ten moment, kdy ten úřad má říct, tohle je prostě vymyšlená informace, která má potenciál vyvolat prostě paniku s nějakými jakoby důsledky. Prostě to je jedno promile takových jakoby rizik, kde ten úřad potom do toho vstoupit má a má vysvětlovat, to je lež. Jinak bych to nechal a doufal v inteligenci a nějakou svéprávnost té veřejnosti, což není úplně jednoduchý, a v nějakou práci médií a ono dřív nebo později, samozřejmě ono se to začne zlepšovat, ta společnost si uvědomí, že to zraňuje ty fake news a ubližuje jim, že to má potenciál prostě tu společnost zničit, takže já věřím tomu, že se časem jakoby posuneme, ale v tomhle tom nám úřad nepomůže. A když se o to snaží majitel na svém Facebooku? Nebo hledá cesty? Jako Facebook vlastně už bych se tak trochu v něčem vymknul z rukou majitele. Je to prostě veřejná platforma. Já chápu, že přemýšlí o tom, jak zabránit výzvám pojďme vyvraždit všechny židy nebo muslimy, to je jedno. Tam chápu, že chce hledat tu cestu, jak rychle bránit těmhletěm výzvám. Ale i tam jsem hodně opatrný, aby se ta debata prostě cenzurovala, regulovala. I spousta lidí říká, že už by se nemohlo říkat, já nevím, že islám je nebezpečné náboženství. Já myslím, že se to má nechat říkat a že se má prostě argumentovat, že se má prostě vést normální debata a nevytlačovat tyhle ty názory jako úplně někam do kouta, protože stejně budou existovat. Opravdu i tady bych to nechával na výzvy k násilí, ublížení, prostě šíření vyslovně takových těch agresivních, nenávistných výzev. Zbytek prostě se s tím musíme poprat sami. Končíme tam, kde jsme tak trochu začali, to znamená u svobody